Teď tady mám otázku. Je pro politiku důležitý nějaký konkrétní vzdělání? Není to o, nebo to o vystudovaném oboru není? Není. Za prvý, neexistuje nic jako vysoká škola politická, ani střední škola politická. Ano, existují nějaký kurzy a existují nějaký třeba veřejná správa, což se hodí třeba pro komunální politiku, jo, a tak. Ale neexistuje jakoby dedikovaná škola výkonu politické funkce. Zároveň máme zastupitelskou demokracii. Vybíráme lidi, kteří nás mají zastupovat. Tedy na základě čeho je vybíráme? Podle mě bychom je měli vybírat samozřejmě na základě toho, jak dobře budou reprezentovat to, co my potřebujeme a my si myslíme. Ale jelikož nikdo nemá křišťálovou kouli nebo telepatii, aby věděl, co přesně si myslíte, tak se samozřejmě vytvořily nějaké ideologie a hlavně lze očekávat, že člověk s podobnou zkušeností životní, ne samozřejmě vždy, ale do nějaké míry bude reprezentovat zájmy té vaší životní zkušenosti. Tedy typicky, a teď jako to berte s rezervou, jo, hodně, hodně zjednodušuju. Když máte mladého 20-letého člověka, co je jeho životní zkušenost? Studium. Ví, jaké jsou teď problémy na středních školách. Ví, jaké jsou problémy s nedostatkem nebo nedostupností bydlení. Ví, jaké jsou problémy při zakládání rodiny. Nebo si vemte 60-letého člověka. Ten zase ví, nebo ví, ten zase doslova jako prožívá a čelí tomu, že se ho nějak dotýká důchod a důchodová reforma. Nebo si více uvědomuje, že má třeba nedostatečné MHD pro lidi s nějakým jako zdravotním omezením. Samozřejmě existují osvícení lidé, kteří si určitě uvědomují všechno na světě, ale takových máme málo. Tedy nemůžou být všichni v politice. Tedy z tady toho úhlu pohledu by ta politika měla být co nejvíc inkluzivní, aby jako bylo zajištěno, že demokracie bude fungovat a že to skutečně nebude jenom nadvláda jakési domnělé většiny, ale ta většina je jenom menšinový výsek společnosti, třeba 60-letých bílých mužů. Já nemám ráda taky ty řeči o těch jako starých páprdech a tak, protože jak znám spoustu kolegů třeba v Europarlamentu, kterým je 60, jsou muži, jsou bílí a jsou úžasní. Ale zároveň jako podle mě nemůžou být v té politice jenom oni. A hlavně jenom jejich zkušenosti, protože prostě nejsou všichni osvícení, neprožili si všechno a občas si některé věci nenapadnou. Nenapadne je třeba co menstruace, jo? Protože to nikdy nemuseli řešit. A když je na to někdo upozorní, tak super, ale jako by také fajn, kdyby tam byl teda někdo, kdo je nemusí upozorňovat, ale kdo už jako ví, tu zkušenost má a to téma tam přináší. Teď si tady mimochodem nevymýšlím, tohle je všechno založeno na datech. Politická uskupení, která jsou více takzvaně diverzní, tedy že tam mají víc žen, mužů, mladých, starších a tak, tak skutečně mají i mnohem diverznější paletu témat, kterým se ta instituce věnuje a obecně jako lidé se cítí více zastoupeni takovou institucí. No a pokud to chceme, tak to musí znamenat, že tu politiku může dělat v podstatě každý, ne? Protože aby tam mohl být kdokoliv jako s jakoukoliv zkušeností, tak tam musí být někdo, kdo třeba nestudoval. Jo? Má třeba učňák. Nebo tam musí být někdo, kdo je ještě příliš mladý na to, aby měl miliardu životních zkušeností. Tím pádem měli by tam chodit lidi s nějakou vizí, nějakou ideologií, nějakou zkušeností, nějakým postojem a jejich političtí poradci, asistenti nebo úředníci, podle toho, v jaké instituci jako jste, tak by to pak měli naplnit technicky. To jsou ti, co tam mají ten job politiky de facto. Takovémhle jako nastavení ta politika přestává být právě kariérním rozhodnutím a stává se veřejnou službou, kterou prostě děláte v určitý moment nějaké zkušenosti, kterou tam chcete nějak reprezentovat. A já si zároveň myslím, že by mělo být omezeno, kolikrát můžete kandidovat. Já vím, radikální názor, ale já jsem tady jich ještě dneska moc neřekla, co? Protože jako za 10 let dělání politiky už máte jakou zkušenost, kterou reprezentujete? No, politika. Tudíž vy nereprezentujete už nikoho z běžných občanů, ale jenom sami sebe. Jenom vlastní politickou funkci. A pak už vám jde jenom o znovu zvolení. Já jsem velký oponent, aby to takhle bylo. A tím pádem si myslím, že lidé by prostě měli být podporováni, aby když zrovna mají energii a vůli tuhle veřejnou službu vykonávat, tak do toho šli, ale aby to nemohli dělat tě díle, jak třeba 2 volební období, nebo záleželo by na jako úrovni, možná na komunální politice by to šlo trošku snížit, ale aby z toho prostě jako nebyla skutečně kariérní volba, jo. Jak to, že ještě neumřel tady ten člověk?
tak jsme prohráli i tohle, nevadí.